Takže já vás vítám u dalšího videa z hry Age of Empires 2 definitivní edice. Jedná se o další multiplayerový zápas. To jsem odehrál. Hraju proti národu Kumánů, který je teď nově přidaný. Já jsem opět za Japonce. A když se tady podíváme, tak hrajeme, myslím, že to je Arábie. Jo, je to Arábie. Klasický zápas je naproti jednomu taková přímo, jak bych to řekl, specialita Kumánů je v tom, že už můžou od druhé doby mít další městské centrum. Což je určitě extrémní výhoda pro tento nově přidaný národ. Určitě vám to zajistí rychle novou silnou ekonomiku. Takže bych řekl, že jsou to jako národ ideální pro Raše. A to, nevím, to je tak asi všechno, co bych dodal k Kumánům. Mají samozřejmě unikátní i jednotku ve stájích, což jsou stepní lincři. Je to klasický jízdní kopyník s tou výhodou, že má dosah, jedna, čili do vás může budat mnohem jako kamenčtí zainkové. A zatím tady, když se podíváte, tak nic moc extra tu nebude, žádný převratný gameplay. Je to zase jedna z těch prvních her, co jsem odehrál. Každopádně do začátek asi zase popoženu. Je tady klasický, že oba jedeme na trochu tu ekonomiku víc. Zlákáme prasata a podobně. Snažíme se tu ekonomiku vysmánout co nejvíc. De facto děláme oba to samé. Si nahnal druhého divočáka. Prostě je to o to, na tu ekonomiku. Já se koukám, dělám trochu chybu z baráky. Nedávám si bacha na populaci. Když to tady to přepnu, můj oponent, no, koukám, že dělá podobnou chybu, taky jde má postavený další. Takže jsme tak jeli na stejný úrovni víceméně. Když tak je přepnu, no tak je on se lepší jak já. Ale ne ekonomiky. Zajímavé. Jo, tady si kasárny. Tak je. Jo, já už postupuji do další doby. Než to on ještě dodělává nějaké lidi, posiluje ekonomiku. Tak tenhle ten zápas bych řekl, že byl už takový o něco lepší než ten předešlej. Bylo tady hrozně moc soubojů. Nebylo to vůbec nic lehkého, třeba jakoby dostat a zlomit. A co se mi taky docela líbilo, že se jen tak nevzdával. Bojoval dál a dál. On už taky postupuje do další doby. Už byl tady koukám připravený nějaký můj útok. Už se připravoval právě domobranu. Nemá to konkrétně, myslím, mám milice. Jinak tady zatím nic velkýho, on si mi tady jde oblídnout. Já už s ním dodělávám poslední ty keříky. Už bude fakt čas začít dělat ty pole. On už tady třeba má pěkně rozjetý. Tož se divím, že zatím nerozjel další to městský centrum. To bych určitě začal co nejdřív. Pokud on teda na to má suroviny, když se na to podíváme. Nemá. No, to bych určitě začal. No. Koukám, že on dělá dost dřeva. Má hodně lidí na tom dřevu. Vše správně. Se musí snažit co nejdřív udělat další městský centrum, aby mě ekonomicky de facto přeboural, přetankoval, jak to chcete nazvat, jedno.
tady mezi tím také posiluje ekonomiku. Mám ty dřeváře rozdělený na dvě skupiny pro případ útoku. Věž pro, taky pro případ útoku, kdyby náhodou mě tady chtěl zabrat něco. Toho, čeho jsem si nevšiml, že tady on postavil stáje, měl hnedka blízko mě. Já jsem se ho tady snažil svým scoutem trochu podsuchat, trochu vyrušovat furt. A němu zamezit trochu toho zlata. A mezi tím já těžím. Nyní jsem si uvědomil, že tady má už svoje stáje, že už se tady ke mně přibližuje. Ale už tady, tady dělám nějaké útoky, už tady tak trochu přepadávám. No, tady z té části už to ještě trošku zajímavější. Vlastně já to samé. Jo, zlato je potřeba, musíte si zajistit vaše suroviny. Takže zatím tady začnou nějaký menší potyčky. No, vidíte, že co jsem si udělal také, trošku jsem se namíchal ty střelce. Ale furt, jo, ty víš, že se nemůžu postavit, to by byly zbytečné ztráty. Takže jsem se rozhodl tady, ještě myslím dělat ty, ještě ne. A stavím si tady další kasárny, abych měl možnost produkovat co nejvíce jednotek. A jinak mu tady prostě zabijím co nejvíc lidí, abych mu zamezil tu ekonomiku. Tak stojí market. Zase můj další problém, prostě jo, jmenuji se spoustu věcem. Ne teda moc jak se spoustě věcem, ale na mé nízké micro je to příliš, občas. Takže se tady snažím prostě nějak zamezit, no, tady je trošku zbytečný, tady to fakt chtělo trošku na tu věž jít. Po případě ho tady nějak obejít, což já si to prozkoumávám s tím scoutem. Takže bylo zaútočit ideální tady. Teď má prostě obránění tu věží, ty střelci na to nejsou úplně ideální. Jo, takže se rozhodu jít. Už dělám konečně jako nějaký šermíře. Takže s těma šermířema už bude klidně snadný zničit i tu věž. V té době ještě nemůže střílet pod sebe, takže není nějaký velký problém nebo se něče obávat. Tady zkouší teda nadělat nějaký ztráty se svým průzkumníkem. No, já tady možná až zbytečně se snažím zničit tu stáji. Zase na druhou stranu, aspoň mi tady no, nebude moc produkovat své jednotky. Já tady se zbavuju jeho skouta. To je trošku malá mikrochyba, ale on naštěstí to nestahuje dovnitř zatím. Tady mi se daří celkem pěkný útok, to se tady možná fakt mohl nechat, když se takhle nestahuje dovnitř. No a co tady koukám, že on se fakt připravuje dělat asi ty stupní lancery. To je výborný plán určitě, že staví další věž. Takže už jsem se tady nechal úplně ujít tu šanci tady mu nadělat nějaký škody. No, už mám celkem dost jednotek, takže s takovou grupou bych mohl celkem dobře už se zbavit jedný té věže, nadělat mu nějaký ztráty. A krásný efekt se hrotí ty domy, jsou z toho jen ty trosky. Já tady koukám, jsem úplně zapomněl nějaký ovce dokonce. Chtělo by to asi kovárnu, koukám. Jsem trošku nedomyslel, nevadí. No, koukám, že dělá teda zatím jenom ty scouty, no, což nevím. Ten feudálu je určitě výborný, jakoby taktika scoutráž, ale jak se to vezme, no, tady už jsem na něj přišel. No. A mám velkou skupinu střelců, takže to není problém tady nějak dostat je. Budu mít tu ztráty, ale teď už mám taky svý černíře. Už to nějak zvládne, no. Ale vidíte, že nic dávají na přátelský skoutky. No, dobrý. Aj.
No, to je trošku nemilý, tady se mi fakt nedaří. Štěstí už předělávám nový a nový. Tak tady jsem to fakt ukazil. Tady mě vyřídil. Koukám, že i ty scouty jsou celkem efektivní obrana. Tady je dobrý tak, stáhnout to, udělat nějakou větší skupinku. No, mezi tím prostě posílit ekonomiku a dostat se do další doby. Určitě možnost postavit hrady, beranidla a podobně. Už jste viděli v minulém zápase, že to je velice efektivní. No, tady děláme nějaký kopníky pro případ, která že bude furt tvořit ty skauty. Když to zase požijem trochu. Já už tady konečně to další druhý centrum, což mu velice dost pomůže. Dokonce jde do Castle Age, což mě extrémně předehnal v tomhle tom. To mě mohl, bych řekl, stát dokonce i krk. Protože se já jsem ekonomikou vážně nemůžu vyrovnat. Je takový můj pokus potom zkusit ho napadnout ze zhora. Rozdělil jsem svoji armánu na dvě skupinky s tím, že ho tady nalákám a ze zhora ho přepadnu. Šel mi o to chyt nějaký lidi, ale on to jak to stálo dovnitř, tak už to nevyšlo. Naštěstí tady šermíři jsou pak velice účinný, mám tu nějaký kopí, takže skauti padnou hnedka. On se bohužel ale v Castle Age, takže já bych měl co nejdřív se snažit postoupit také. Už jenom proto, abych tady za ním nezaostával a mohl tvořit lepší jednotky. Protože tady z feudálu určitě jen tak nezničíte snadno ty centra a podobně. Takže se zbavuji úspěšně. Tropím mu fakt velký škody. To se mi daří, no. Čas jsem vyhrál. Pokud se tady taky udělal. Stájek, sárny vedle hnedka u něj. Je byl připravený na nás. Tady mi trošku zase vázlo micro. To je fakt velký ztráty. No, tak tady jsem opravdu ztratil příliš jednotek. Naštěstí už jdu taky do další doby. Že bych neměl za ním tolik zaostávat. Doufejme, no. Mně se vázne trošku. Látek, jo. Už jsem tady snažit vytěžit jeho zlato. A vlastně tady prostě probíhají drobní potičky, no. On už tady dělá ty stepní monstry. Ne, právě to, o čem jsem mluvil. Že mají dosah jedna, normální jednotka, že ho nemá žádný na blízko, a ten je zde má právě výhodu délky toho kopí. Navíc jsou fakt velmi účinný. No, už tady jde já dokonce rytíře. Už není pro nás úplně nejlepší. No. Jako se to daří už hrát. To je celkem nemilé, to nám může velmi ztížit situaci. Já tady dělám takovou zábranu palisádama. Zatím o tom, že se jen snažíme druhýho držet od toho, od nás, no. Já tady tvořím taky skauty a už zde taky stavím hrát, abych tu měl taky nějakou výhodu oproti němu. Tady mi bohužel furt utíkají moji vojáci. Nedaří se mi jen tak držet. Tvořím právě ten hrad. Jinak v mém městě se nic jako extrémně neděje, prostě taková pomalá, malá ekonomika, no. Jde mi teď hlavně o to, aby se zbavil těch jeho jednotek, postavil za ten hrát a vidíte, že jsou to docela i za tu nepřátelé.
taková silnější lehká kavalérie, no je to. A už si dokonce dělá ty své speciální útočníky. To se fakt nevyplatilo podporovat. No, já už se tady podařilo také postavit hrad. Tak a aby nebyly moje vesničani tady uprostřed souboje, tak mu tady vytěžím ten kámen. Obničil jsem pikiníry. Jinak je to tady celkově zase on se zajímavým způsobem zastavil to tvořit další centra. Přitom jako ekonomicky na tom extrémně mnohem lépe jak já. Že to by asi měl spíš on využít. Já koukám, že tady zaostávám dost spíš takovou, tím, taky tím micromanagementem, protože jak koukejte, kolik mám dlouho dřeva, to už je úplně ideální na to postavit rychle, aspoň 2-3 centra. Abych to trochu začal jako boomovat tou ekonomikou. Každopádně já jsem ho tady prostě zaměstnal nad tím bojem, narval jsem lučišníky dovnitř a hodlám se ho zbavit za pomocí těch petardů. Jsou prostě něco tak jako sebevražený atentátníci. Mají tady také ty soudky s tím střelným prachem a prostě se odpálí na místě. Je to velmi účinná jednotka, ale fakt jakdy se vyplatí, jakdy. A fakt je to fakt jenom dobrý na budovy, nebo viděl jsem to i jako strategii, když chcete likvidovat nepřátelský katapulty a podobně. Katapultama myslím, to je bučetý. No. Já koukám, že se tady snažím musu prudit městského centra. No. Stačil jsem ho stáhnout dole. Relikvích jsme si ani jeden nevšímali. Jeli jsme prostě furt to své, no tady už se konečně dělal vaší centrum. Vaší centrum bylo ideální tady, po případě tady. A ho co jsem rozhodl udělat tady, nevadí. Jo, v konce tady stavím další hrad. To je zajímavá technika. Tak hlavně, aby si neudělal proti nějaký trebučety. Já myslím, že tahle bitva skončila v tom. V Castle Age. Tak jsem si zase upgradeoval jednotky. A připravuju se na ten útok. Víceméně, když se podíváte, dělám takzvanou trash armádu. Ale to je takový problém není. No, koukám, že on má ty vesničany uvnitř, ten druhý. Tak tam nechal nějaký. A no, právě se mu rozhodl zničit to centrum. No, vidíte, konec. Takým zábavný, jo. Já bych přišel od centrum. Já mám tady koukám. Jsem tam dával ten zvoneček, což jsem koukal u nějakých jako profi hráčů, že to nedělávají, že se to ručně dávají dovnitř, aby furt ta ekonomika jela. Takže se mu tady slyším zničit nějaký domy, snížím populaci, aby měl možnost vyrábět víc a víc jednotek. A už se budu snažit tady se zbavit toho zbytku. No, chtěl jsem mu tady ještě odpálit nějaký stáje. Jak to tady jak se cinká. No, zatím nevyrábím žádný přelatní jednotky, on vyrábí stále rytíře a stepní monstry. A tím tady se jako dost zdržu tím soubojem. Já jsem to spíš jako taky rychle obejít. Popinníků mám dost, takže myslím, že bych byl schopný udolat jeho jezdce. Vždycky myšlenku taky, že lučišníku bych se byl pořád v pohodě. Ale fakt to chtělo tu kovárnu, to určitě to nemám žádný upgrade, ani takhle jsou slabší, celkově jsou slabí. Takže to fakt něco chtělo,
On taky naštěstí nemá kovárnu, takže je to takový 50-50. Jo, víte, že ty skrimšři prostě ty jeho lučišníky udolají. Tak se trošku nepovedlo ohledně toho, že nám jako nalítli. Naštěstí jsem si všiml, že se ženou za lučišníkama, nezabíjejí ty kopeňky. Víte, že to je prostě ideální jednotka na i dohánění nepřátel. No, tady to vypadá jako, že prohrávám. Že se snažím zbavovat co nejvíc těch nepřátelských lučišníků. No, vidíte, že tady jsem vlastně prohrál. Tady už jsou odezdený jim na milost, vždycky jim šři. Takže se tvoří další armáda. Já už jsem si konečně udělal kovárnu, už mě to napadlo. Takže zase upgradeuji jednotky. Když se podívám na něho, tak naštěstí ho ne. On tady zatím tvoří víc a víc lidí. Možná by to chtělo buď to vyrábět další ty tardy, abych zničil ten hrad, nebo vyrobit Siege Workshop, abych mohl udělat nějaký ty beranidla. No, zatím je to tady výhra pro něho, koukám se přesouvá třeba tady. No, jsem přesunul ty samuraje. No, zatím plán furt stejný, no, zlikvidovat ty baráky, aby si musel postavit nový a nějak se zdržel. Zatím do mě nějak nepouští, že možná škoda, kdyby si to jízdou to nějak objel. Tak já to tady nemám při nějak chráněný dobře. Takže by mě mohl natrpět spoustu škod. Teď jsem si posilil na obranu hrát, protože jsem právě s tím počítal, že by se mohl něco pokusit. A zatím prostě furt likviduju ty jeho domy. On už tady, že jo, to všim, na co mi tak nějak šlo, takže dostavuje ty baráky. Si domů on nebude mít prostě šanci se nějak postavit. Jo, už dělám další ty petardy. Takže když se zbavím toho hradu, tak moje jednotky už budou bez oba schopný zlikvidovat ten centrum, po případě se zbavit těch jeho lidí. No, tady zase, jo, ty lancery jsou opravdu hodně silný, díky tomu útoku na větší vzdálenost. Když se vezmete, ta řada, ta linie jich může útočit celá. Ten voják za tím druhým může prostě do vás šít. Už je obrovská výhoda, že jo, pro něj. Takže mezi tím se tady prostě bude připravovat ten útok na něho. Určitě za to nepředvádím nějaký převratný gameplay nebo takhle podobně. Ale určitě byla zajímavá bitva a taky určitě představit si trochu ty kumány, vidět tak jak trochu v akci, v rukou hráče. Já tady samozřejmě hraju za svý oblíbený Japonce. Jinak online si většinou beru i Byzantskou říši. Chtěli to trochu počeštit. No a tady už připravuju svůj extrémní útok na ty jeho. No. No, vidíte, jak to prostě padá. Hrajte dole. Naštěstí mi zbyly ještě nějaký, no nevím proč je stahuji, že jsem, jo, já jsem tady pokazil s tím mikromanagementem. Zmlátil se mi na to, no. No ale se podíváte, už je vám docela slušně vyupgradovaný taky, jako ty samuraje. No, já tady možná, co bych mu asi možná trošku zbytko. No tady, že jo, nemá vůbec armádu, nemá nic extra převratného.
a půjčila suroviny na další dobu, tady v tu dobu jsem měl stavět, měl dělat spoustu jednotek na obranu a podobně. Tady vidíte, že jo, já jsem se ho tady zbavil, likvidují to jeho centrum a de facto tak to už vlastně to končí, že jo, tak už je de facto po bitvě. Dokonce mám tady lehkou kavalerii. Už mě fakt nemá jak zastavit, nemá další centrum. Jeho ekonomika bych řekl, že je celkem v háji. No. Když už máte mezi sebou takhle velký rozdíl, když se na to podíváte, tak už je to zlý. Je fakt to pobytvě. No, tady už vlastně proběhne jenom decimace jeho obydlí, budov a jednotek, hlavně vesničanů. Ale jak jsem říkal u začátku, cením to, že se jako nevzdával, ale tady už bych to asi jako napsal GG a už to byl konec. Tady už opravdu nemáte jako moc co provést, moc co udělat. No, když se podíváte, tak tady už je to prostě konec. Už není co dělat. No, moje největší chyba právě je také, když hraju, že nestíhám, nemám dobrý micro a podobně. A taky hlavně, no, tady mu utíká vesničan, je. A padá hole. Tak to byla. A jinak tady už je prostě kompletně destrukce jeho všeho. Základna je zničená. A tady děláme kýře právě, protože hodlám prozkoumávat tu mapu, kde bych ho asi tak nějak našel. A tak se pokládal sem tady ten levý roh, aby se schoval. Naštěstí jsem měl docela kliku. No, tady napadá další levý. A našel jsem ji celkem rychle. Takže jsem se rozhodl, že salvem ji dostanem. No, tady vyšší. No, tady jsem nakonec řekl, že ten kill bude můj. Takže leva zabiju a tady si toho vesničana. No, a je po bitvě. Takže já děkuji za sledování, snad jste si to užili a mějte se.